Dobrý den, my jsme žáci Masarykovy základní a mateřské školy Krupka. Já jsem Timo. Já jsem Timo, dramaturg. Já jsem Naty, fotografka. Já jsem Matěj, malíř. Já jsem Vojta, zvukář. A tady naše spolužačka Aneška Podolská bohužel je nemocná, ale to není obrovská problém, protože my tady máme Emu. Dobrý den, já jsem Eva Slováčková. Ona se nakreslila nám poslední dvě stránky našeho komiksu a je krásná. Chtěli bychom poděkovat paní Daniele Remenárové za sdílení jejího příběhu a paní učitelce Slováčkové za to, že byla součástí našeho projektu. Naší pamětnicí je paní Daniela Remenárová a rozhodli jsme se vám představit její nejlepší zážitek z dětství, kterým je dárkem televize. Tatínek ji pořídil v roce 1956, aby už nemuseli sledovat televizi v nedaleké hasičárně. Ahoj rodino, koupil se nám dárek. Je, ahoj tati, co pak to je? To je televize? Jo, půjdeme ji zapojit. Jo, jupí. Hele, nechceš skočit pro sousedy? Budou rádi, že máme televizi, nemusíme od tý asi čárny. Dobře, už běžím. Dobrý den. Dobrý den. Manžel koupil televizi, pojďte se podívat na dnešní zápas. Hraje Česko-Švýcarsko. Samozřejmě přijdu rád, aspoň nebudeme muset do hasičárny. Dobrý večer, já jsem Robert Zaruba a vítáme v dnešním srazu Česko proti Švýcarsko. Děkujeme za pozornost.